Čau, já jsem Gabča, Gabča Heclová a můžete mě znát ze seriálu Zkouškový, který běží na Radio Wave. A to je vše. Čekám na otázky. Radio Wave mě baví, protože hodně podporuje začínající umělce, to se mi na něm hodně líbí. Mají spoustu pořadů, kde se právě těmhle umělcům věnují, třeba Starter nebo Checking, což je expertní soutěž, která dokonce posílá tuzemské talentované umělce do zahraničí. Takže to se mi na něm nejvíc líbí. A pak se mi taky líbí, že zpracovávají zajímavý témata, tak aby je pochopili mladí. Na rádiu Wave poslouchám Zkouškový, protože v něm hraju. Tak mě zajímá, co s tím pak vytvořili. A na rádiu Wave poslouchám taky Kompot. A nový čísla, velký čísla. Velký čísla o nový hudbě, tak. Radio Wave bych k 15. narozeninám popřála hodně štěstí, zdraví, hodně posluchačů. A ať je jejich obsah stále cool a stále víc fresh než doposud. Radio Wave. Slavíme 15. narozeniny, tak poslouchejte všechno nejlepší.